Pražský studentský majáles odstartoval na Karlově náměstí za bujarého veselí a za doprovodu mnoha známých českých kapel. Musím dohlídnout na to, zda ten majáles bude probíhat se vším všudy. To znamená, že zda bude dostatečně bujarý, zda bude dostatečně pestrý a veselý. Pořád je to o tom, že jsme rádi, že studentům se daří, užívají si to. Studenti vítali jaro majálesem už v polovině 19. století. K oslavám patřilo nejenom bujaré veselí, dobré pití, hudba a tanec, ale i různé, jak se dříve říkávalo, lotroviny a recese. Majáles je skvělá akce studentská, kde společně se všemi studenty se bavíme a společně sdílíme zážitky a máme to rádi a láska je chemie. Co k tomu dodat? Líbí se mi to, je to veselý, tady spousta kapel a je to sranda. Studentský život, paráda, užíváme. Já si myslím, že ta tradice je naprosto v pořádku a jsem rád, že si naši mladí stále udržují. Studentský průvod došel až do Holešovic a přesunul se metrem do pražských Letňan. Tam už na studenty čekala pestrá přehlídka hudebních kapel, občerstvení, zábava a tanec. A také neuvěřitelně mazlavé bahno. To však nikomu neubralo na náladě, ani nově zvolené studentské princezně a princi. Já jsem hrozně ráda, že jsem vyhrála, že jsem mohla reprezentovat naši školu, Obchodní akademii Heroldovy Sady. Přihlásila mě moje kamarádka a jsem ráda, že jsem to vyhrála. Tak já určitě si říct, že to byla super akce, já jsem rád, že jsem toho součástí. A konkurence, pro mě to konkurence nebyla, pro mě to byli kamarádi, se kterými byla sranda, užil jsem si to strašně moc. Kromě dobré hudby, tance a zábavy byly v rámci Open Air Majálesového festivalu k vidění i stánky ve studentské zóně, kde jednotlivé zúčastněné vysoké školy představovaly nejenom své aktivity, ale i různé soutěže a kvízy. Nálada myslím, že byla úplně úžasná, jako vždycky. Mladí se bavili a vyhlášení ceny od toho nejpopulárnějšího, to oni se losují vlastně to vítězství mezi sebou, kdo dostane více hlasů. Vítězi byli šťastní a teď to jdou zapít a myslím si, že celý letošní majáles se vydařil. Majáles mám rád, je to skvělá akce. Majáles nebyl pro studenty rozhodně jediným dnem, který byl plný oslav. Vysokoškoláci oslavují každou složenou zkoušku, středoškoláci maturitu, ale studentské vítání jara je skutečně jen jednou za rok. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.